Takže vítejte u druhé části koštování roséček. Další v pořadí bude vinařství David Chocholatý a jeho svatovavřinecké roséčko. Moravské zemské víno suché 2016. Přestože vinařství David Chocholatý je z Čech, tak tyto hrozny pocházejí ze Znojemské podoblasti. Sytě růžová barva a aroma lesních jahod v kombinaci s příjemným zbytkovým cukrem dává vínu osobitý charakter. Chuť je svěží, zakulecená a harmonická. Hrozny pochází ze Znojemu, jsem říkal. Tak. Víno ve sklenici rozhodně zdá se být světlejší než v lahvi. Tak to moc nevypadá. Oproti... Nemám špatně vymytou sklenici. Je tam, dostávám trošku aroma z ručníku, nebo respektive utěrky. Musíme vyměnit skleničku. Takže taková zajímavost, nebo zajímavost, co se týče tohoto vína, tak včera jsem si ho otevíral, dával jsem si ho v podstatě v pokojové teplotě a teď je chlazený a jde vidět ten rozdíl ve vůni. Při té pokojové teplotě, kdybyste mi zavázali oči a dali mi tohle víno při čichnutí, tak bych prostě na 80-90% řekl, že to je víno červené. Protože opravdu ta chuť nebyla taková, nebyla typická pro ty růžovky, ve kterých většinou cítíme prostě lesní jahody a takovou tu svěžest lesního ovoce. Tohle víno při pokojové teplotě prostě bylo spíš do toho tmavého ovoce, jakože jsou klasické jahody nebo i ostruženy. Prostě fakt jako červený víno to chutnalo, vonilo. Což je to samozřejmě svatovavřinecké, ale není úplně takový to není to typický, prostě jako každá druhá svěží růžovka. Potom, co jsem víno vychladil, tak ta vůně není taková aromatická, není taková plná nebo výrazná, jako při té pokojové teplotě. Určitě jdou tam cítit trošku ty lesní jahody, ale řekl bych, že se to spíše prostě blíží k těm klasickým jahodám než lesním. Taková trošku alkoholická jahoda. Takže škoda, že stále mám takový pocit jako včera při té pokojové teplotě. Uvidíme, jaký bude v chuti. V chuti určitě rozdíl oproti tomu předešlému Zweigeltrebe odskoupila. Ta chuť, řekl bych, že je trošku plnější. Ovocitost, opět, není to klasický, prostě podle mě jahody lesní, takový ty nakyslejší, svěžejší, ale spíš takový klasický jahody. Já nevím, jak bych to jinak popsal víc. Trošičku kořenitosti tam cítím. Do chuti střední. Jahodová. To víno se nějak jakoby nemění od té doby, prostě co je v puse a dochutí. Přestože je suchý, tak trošku zbytkového cukru tam je, což je fajn pro mě, protože já suchárny moc nemusím, růžový. Při dalším zkoumání určitě dostávám ty lesní jahody a další lesní ovoce. Maliny trošičku lesní, takový ty kyselejší, ne ty vyloženě plný šťavnatý. Napatře trošku medové příchuti. Ale spíš takového lesního medu. Smíšenýho. Ale opravdu tak jakoby v pozadí.
já si myslím, že určitě fajn rosečko, trošku jiný než tu klasiku, co známe. Určitě bych si ho dal znova. Tím stylem prostě mi chutná trošičku víc než to předešlý, takže dám mu 81 bodů. A určitě zajímavé, vyzkoušejte. No. Takže to bude pro dnešek vše. Mějte se tedy fajn a u další recenze ahoj. A samozřejmě na zdraví.